Dynamo! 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 Tak samozřejmě určitě jsme spokojení dneska s tím bodem, protože jsme dotahovali z 0-2 na 2-2, ten gol jsme dali v 90. minutě, takže určitě se to hodnotí dobře. Myslím si, že to utkání jsme dneska odehráli tak, jak jsme chtěli. Tam prostě jsme dali branku hned, my jsme chtěli do toho utkání vstoupit aktivně, dali jsme tam branku, která nám nebyla uznána kvůli offsideu. Myslím si, že jsme tam měli víc hry, pak bohužel prostě dostaneme takovej gol, kde nedobíháme prostě balón. I tak si myslím, že jsme potom tu hru kontrolovali, my jsme věděli prostě co hrát, byli jsme dobře připravení, si myslím, kluci to plnili, bohužel prostě pak jsme tam udělali chybu v té rozehrávce, na co jsme se připravovali, soupeř nás tam potrestal, šel na 0-2, tam byl rozhodující ten moment, že kluci, a za to jim dneska patří obrovská poklona, že to prostě nezabalili za těch stavu 0-2 a hrozně nás nakop ten kontaktní gol do poločasu na 2-1. Myslím si, že druhý poločas jsme byli jednoznačně lepší, bylo to utkání na jednu branku v druhé půli a ty kluci za tím vyrovnáním šli a myslím si, že bylo zasloužením, že jsme tam měli ještě dvě vyložené šance, kdy jsme šli dvakrát sami na bránu, který jsme neproměnili, soupeř vlastně v druhé půli šanci neměl, takže asi spravedlivá ta remíza, ale mě dneska těší ten výkon, protože to, co jsme prostě chtěli a věděli jsme, s jakým tím plánem do toho utkání, tak ty kluci to dneska splnili. Samozřejmě z toho jenom bod, ale bod z Boleslavy určitě tu cenu má velkou. Ne, tak já jsem, samozřejmě jsou to emoce, bylo nejdřív řečeno, že to prostě offside nebyl, protože byla to nacvičená věc, my jsme tam šli tou střelou, já jsem prostě viděl, že je střela, že tam ty hráči byli, ale nevěděl jsem údajně, že tam byl postavený náš hráč, takže já prostě jsem dostal pokyn, že ten gol byl regulérní, já jsem nenadal, jsem se akorát ptal, protože ten gol měl platit, takže určitě se za to omlouvám, ale jsou to emoce, samozřejmě jsem to neviděl, já jsem akorát viděl, že střílel a že tam ty hráči byli, ale nevěděl jsem, jestli tam někdo bránil nebo ne. Takže z tohle důvodu prostě tam ty emoce byly, že první ten pokyn jsem dostal, ten gol měl platit. Tak mohlo to ovlivnit, protože my jsme chtěli domácí dostat potlak, chtěli jsme prostě tu branku, s kterým jsme věděli, s jakým záměrem prostě do toho utkání jdeme. Samozřejmě ta branka by nám pomohla, protože v tu chvíli by asi museli domácí to trošku otevřít a my bychom tam měli větší ty možnosti, ale to se stane, myslím si, že prostě my jsme hráli to, co jsme chtěli, byli jsme trpělí, samozřejmě Boleslav je silný mužstvo a já říkám, mě spíš mrzí, zase jsme dostali dvě branky, ale po jakých situacích, jo? Tam si myslím, že to, co předcházelo tomu druhému golu, tam jsme to měli vyhodnotit, tu situaci trošku jinak, zase na druhou stranu ukázalo se prostě, že v tom týmu charakter je, že z 0-2 jsme prostě vstali a ten zápas jsme dotáhli do remízy. No. Tak řeknu takhle, mám upřímnou radost, že nám dneska třeba chybí čtyři klíčoví hráči. Jo, čtyři klíčoví hráči, kteří by třeba za normální okolností třeba by hráli, třeba ne, ale jsou to čtyři klíčoví hráči, kteří určitě mají na to, aby hráli v základní sestavě, což je prostě pozitivní, jaký výkon jsme tu dneska předvedli bez nich. My jsme to měli složitý v tom týdnu, prostě nám vypadli ty kluci, ale my jsme se prostě na nic nevymlouvali, my jsme s těma klukama pracovali tak, a že prostě ten kádr tam nějaký máme, jsme s ním spokojení a že ty kluci prostě tu příležitost dostali. Samozřejmě, myslím si, že kondičně jsme byli na tom skvěle. Ale vypad musel do zápasu jít vlastně dneska Lukáš Havel, který 14 dní netrénoval, musel do toho jít prostě dneska na čisto, protože ty kluci nám tam vypadli z té obrany a poradil si s tím velice dobře, takže já jsem rád za to, že ty kluci dneska, co byli na tom hřišti, tak předvedli takovýhle výkon a plus vlastně věříme tomu, že teď se nám uzdraví ty čtyři hráči a o to budeme silnější. No. Já věřím, že jo, já jsem to klukům teď řekl, já si myslím, že to ukázalo to, že v tom týmu ta kvalita a ta síla je, protože jak říkám, my jsme dneska tam prostě neměli ty čtyři kluky, vůbec jsme se na to nevymlouvali, ty kluci předvedli dneska výborný výkon, hlavně druhý poločas si myslím, že z naší strany byl velice dobrý, za tím vyrovnáním jsme si šli otočit, nebo prostě z 0-2 Mladé Boleslavi to dostat na 2-2, tak si myslím, že to o něčem svědčí, já jsem za to rád, že ty kluci to dneska tu odměnění byli aspoň tím bodem za tu dřinu a jak říkám, a věřím tomu, že se nám teď vrátí ty čtyři kluci a v tu chvíli prostě to mužstvo bude ještě o to silnější a
navážeme prostě na to, na ty výkony, co byly minulý rok. Teď nás čekají dva zápasy doma. My musíme ten mančaft dát prostě dokupy, protože musím říct, že v tom týdnu toho na nás bylo hodně. Bylo toho hodně, ale poprali jsme se s tím dobře a teď je třeba se dát dokupy a připravit se na ty dva zápasy, které nás budou doma čekat. A ty, když zvládneme, tak ten bod z té Boleslavy bude mít ohromnou cenu. Tak čekáme, zase jsme hráli 3 zápasy venku, ani jeden jsme neprohráli. To je třeba říct, hráli jsme na Baníku a v Boleslavi, na mančafte, který mají ohromnou sílu. Hráli jsme v Opavě. Dneska jsme dali 2 góly venku, dali jsme v Ostravě 2 góly venku, takže prostě s tím určitě spokojeno. Samozřejmě čekáme na to vítězství a věříme, prostě uděláme všechno pro to, aby jsme to teď zvládli doma, protože říkám, ten bod bude mít obrovskou cenu, až když ho potvrdíme teď doma. Máme doma 2 utkání, víme, že to nebude jednoduchý, ale připravíme se na to tak, aby jsme ty 2 utkání prostě zvládli a uděláme pro to maximum. No, přestože jsme, samozřejmě ten gól se těžko zkousal a dostali gól v závěru, tak si myslím, že remíza je zasloužena. Průběh utkání dneska jsme neprokázali ještě takovou kvalitu třeba jak s Jabloncem a skoro se dá říct, že zadarmo za náma to utkání šlo do 1-0 a pak jsme se zvedli, byly šance rozhodující pro to, aby Budějovice ještě měli šanci. Byl ten gol v 41. minutě a ta druhá půle byla taková neurovnaná, bojovná. Mohlo se to překlopit na obě strany, ale říkám, ten ve finále ten bod je asi zasloužený. Mrzí ta ztráta hodně? No, mrzí, tak v naší situaci jsme potřebovali 3 body. Nadechovali jsme se, zazvedli jsme 2-0, mrzí to.